Tak já jsem slíbila, že se ale spojíme s prezidentským kandidátem, s Jiřím Drahošem, a tak jsem učinila. Pane profesore, dobrý den. Dobrý den. Já vám na úvod samozřejmě dám prostor, abyste okomentoval dnešní akt na Pražském hradě. Já vím, že své dnešní rozhodnutí pověřit Andreje Babiše jednáním o sestavení vlády avizoval prezident Miloš Zeman už včera během debaty v komerční televizi, ale nějak jste nedostali prostor tuhle zásadní věc probrat detailněji. Takže se vás ptám, jestli jste zaskočen tím, že Miloš Zeman hned pověřil šéfa hnutí ANO, aby jednal o vládě a že ho ještě v únoru jmenuje premiérem. Zaskočen nejsem, protože už to Miloš Zeman avizoval. On vlastně už před delším časem řekl, že dá Andreji Babišovi dva pokusy. Ten první z mého pohledu zcela bez ohledu na situaci ve sněmovně. Bylo jasné a myslím, že i Andreji Babišovi, že vláda v tom prvním pokusu důvěru nedostane. Ten druhý pokus a to, co řekl Miloš Zeman, považuji za velmi problematické, protože z mého pohledu on bere Českou republiku tak trochu jako hračku. On říká, když budu zvolen, budu jednat takto, když nebudu zvolen, budu jednat jinak. Navíc Miloš Zeman je známý tím, že jeho jediný pevný postoj je, že neustále mění postoje a to teď v té hře předvádí. Já vidím, že mu nejde ani tak o Českou republiku a občany, jako o něho samotného a pak samozřejmě o lidi, na které se dívá příznivě nebo kdysi bývával politik, který ty, které neměl rád, tak ty častoval velmi tvrdě. Proč myslíte, že vlastně takhle otočil? Myslíte, že se vyloženě vyhecoval včera při televizní debatě? Nebo je to třeba promyšlený krok? Nebo vám to udělal schválně? To nevím, to byste se museli zeptat Miloše Zemana. Já jsem samozřejmě původně neočekával, že celou věc podmíní, když říkám hračka, tak tím, že bude reagovat jinak nebo jednat jinak, když bude zvolen a když nebude zvolen. Tohle by z mého pohledu státník dělat neměl. Státník by měl brát v potaz prospěch obyvatel, prospěch státu. Ale znovu říkám, u Miloše Zemana mě to příliš nepřekvapuje. Jaký je v této situaci tedy nejlepší zájem země? Ptám se i proto, jestli to takto nemyslí prezident Miloš Zeman, že to je prostě v zájmu země, co nejrychleji pověřit někoho sestavení vlády, co nejrychleji, aby byl někdo premiér. Určitě státník by neměl jednat ve smyslu co nejrychleji. Já souhlasím, ano, tato země potřebuje vládu, ale potřebuje vládu stabilní. Kdybych já byl prezidentem, pak by vítěz strany v parlamentních volbách ode mě slyšel, že má ten první pokus a hned na začátku bych chtěl 101. důvěru poslanecké sněmovny. Vy v případě, že budete prezidentem, budete mít možnost jmenovat vládu. Jmenujete ji? To bude záležet na tom, pokud se stanu prezidentem, v jaké situaci tedy vláda bude, protože Miloš Zeman řekl, že jmenuje premiéra i vládu ještě během února, pokud se tedy nestane prezidentem nebo pokud nebude pokračovat v té funkci. Takže zvítězím-li v tom druhém kole, mohu se dostat do situace, kdy bude jmenován premiér, bude jmenována vláda a v takové situaci tedy prezident podle ústavy nemá příliš mnoho možností. Ještě tady máme další situace, takže se vás ptám, pokud vy byste byl prezidentem a Andrej Babiš znovu ale nezíská důvěru pro svou vládu, taky na řadě v rámci pověřování o sestavování vlády pan Radek Vondráček, předseda sněmovny. No, on mi před dvěma dny řekl, že neví, koho by pověřil, že věří, že Andrej Babiš tentokrát bude úspěšný, nicméně. Pokud by to tedy znovu byl Andrej Babiš, tak vy byste ho premiérem jmenoval a jeho vládu? Andreje Babiše bych premiérem nejmenoval. Já bych od samého začátku Andreji Babišovi opakoval to, co jsem řekl mnohokrát. Já ctím presumpci neviny, ale premiér není volený politik, premiér je jmenovaný politik, je to nejvyšší exekutivní funkce ve státě a já si opravdu nedovedu představit situaci, kdy premiér je trestně stíhán. Je to špatné pro pohled zvenku,
trestně stíhaný premiér jezdí na zasedání, účastní se různých jednání, všichni to vědí. Na druhé straně není to určitě dobré ani pro etiku politické scény v tomto státě. Ale já bych býval na místě prezidenta Zemana, předpokládal, že hnutí ANO by mohlo být schopno navrhnout někoho jiného. Já ostatně nevylučuji, že k tomu třeba může dojít. I Andrej Babiš připustil, že by premiérem nemusel být on. Dobře, teď se za něj postavilo celé hnutí ANO, tedy aspoň tak, jak jsem to slyšel, ale víte, politická vyjednávání jsou věcí kompromisu, takže můžeme se dočkat ještě leccčeho. Nezlobte se, ale možná jste si teď trošku naběhl, protože v té předchozí odpovědi jste řekl, že ústava v případě jmenování nedává prezidentovi tolik prostoru. A teď jste řekl, že Andrej Babiše byste nejmenoval. To by bylo ohýbání ústavy. To by bylo to, co kritizujete na Miloši Zemanovi. Já jsem mluvil o situaci, kdybych byl prezidentem od prvního kola. Říkal jsem, že Andrej Babiš by ode mě od začátku slyšel, že trestně stíhaná osoba, a to není nic proti Andreji Babišovi, trestně stíhaná osoba nemůže být premiérem tohoto státu, této vlády, takže takto jsem to mínil. Pokud někdo, zřejmě Andrej Babiš, půjde žádat poslance o důvěru své vlády, půjdete taky, tak jak to dělá prezident Miloš Zeman, do poslanecké sněmovny říct a něco vzkázat poslancům? Tak já nechci předjímat. Je docela možné, že bych do sněmovny zašel, ale v tuto chvíli bych nepředjímal. Já jsem samozřejmě myslela za podmínek, že byste byl prezidentem. Řekněte mi ještě jednu věc. Jak byste viděl řešení aktuální politické krize? A teď mě asi spíš zajímá názor profesora Jiřího Drahoše a ne jako prezidenta. Já bych viděl řešení krize v tom, že by Andrej Babiš netrval na tom, že bude premiérem a pokusil se, má-li teď ten druhý pokus od prezidenta Zemana, a pokusil se dohodnout nějakou koaliční vládu. Myslím, že potenciál tam je. Ostatně ANO spolu s ČSSD a třeba s KDU ČSL vládli v tom minulém období. Byla to koaliční vláda. Z mého pohledu fungovala docela rozumně. Samozřejmě byly tam nějaké rozmíšky, ale to nechávám stranou. Takže já bych sázel na to, že při odblokování té situace tím, že by Andrej Babiš připustil, že za něj bude zahnutí ANO nominován někdo jiný, možná by se dala vytvořit koalice. Taková, která by získala důvěru poslanecké sněmovny. A vám se příčí menšinová vláda, nebo by vám nevadila? Samozřejmě menšinová vláda není nic zakázaného, nebo nemožného, ale já beru menšinovou vládu jako určité nouzové řešení. Já jsem přesvědčen o tom, že stabilní vláda by měla mít stabilní podporu v poslanecké sněmovně. To je zcela jisté. A ta preferovaná varianta prezidenta Miloše Zemana, tedy menšinová vláda, hnutí ANO, ČSSD s podporou komunistů či SPD, co vy na to? Tato varianta se mi nelíbí, není pro mě přijatelná. Ještě poslední věc. Mě zajímá v rámci politické krize a vyjednávání o vládě, do jaké míry by měl, ne prezident, ale stranám, vadit trestně stíhaný premiér. Já vím, že byste říkal, že ctíte presumpci neviny, samozřejmě by vám to do nějaké míry vadilo. Jak by to ale mělo či nemělo vadit stranám při vyjednávání o vládě? Tak ty strany to už deklarovaly. Celá řada parlamentních stran řekla, že trestně stíhaný premiér jim vadí. Řekl to dokonce i pan Tomio Okamura. A já to docela chápu, já jsem své důvody řekl, takže chápu rezervovaný postoj nebo odmítavý postoj politických stran k trestně stíhanému premiérovi. Pane Drahoši, mockrát vám děkuju za účast na 24. Mějte se pěkně. Naschledanou. Děkuji, hezké odpoledne.